ľudia, takže takže dneska si ideme zahrať trolenie nájomce rybárovi, takže všetko čo vidím musím zabiť a ideme na to. Nice, takže tak. Pekne sa postavíme. A chcel by som získať túto hru Maze, ale neviem, že či sa to stane. Lebo ja som taký dobrý v PvP, že tam už, no, ja mám Maze-ku, tá si robím na úplnú prvú. Skap. On mi ukradol Maze-ku, ty si chcípak. No celoživotný sen si zničil ty. Mám si vojsť. Ja som, dejte mi dobre. Vážně si řekl to slovo na N? Jako to si hodně dovoleš, kámo, já nevím, jestli jako za chvíli nebudeš mít ban třeba, víš. Jo, on hodil Winchurch. Ja som mŕtvý. Protože jsi blbý a netrefil si sa. Ok. Lol. Maďar. Ty vole, ty jsi tak... Nie. Jo, more. Mi naplácal. Mám jedno půl srdíčka, jsem dobré. Čo? Zase Western znovu. Jsem dal. Nechceš mi dát Všichni na gemy? kamena! Nechceš mi dát gemy? No, Laberka, tu máš tie gemy. Aha. No. Kolik mi dáš gemů? On mi dá 10 gemů, kámo, o co? Ne, jde maximálně 50, aby ti dal. On mi poslal 500? Takže ti dal 1000. No, takže mi dá... Tak teďka od teďka hoši všichni, kdo půjde na kamena a mají problém i se mnou. On si tě také podplatí, kámo, chápeš? No, tak kdo mi pošle gemy, tak samozřejmě ho budu chraňovat, že jo? Jo. Já jsem ti poslal gemy a ty. Ne. Jo, budu mi poslat 50 gemů. Chcel ešte tak do gemy? Tak, máme mejsku. Že kamen? Hlasuju mapu Dirt, hlasuju Cake. Nice. Nemám rád. Tady je, kámo, ten kdo mi řekl, že jsem noob. Tenhle kámen ti to řek. Hlasuju Dirt. Kámen ti Ja to som řek. nič nepovedal, na mňa sa všetci spiknuli. Hej, ten kámen Tady ti to ten mi řek. to řekl, tady ten mi to řekl. Všichni na kamen. Na kamen 59. Všichni na kamen 59, jo, děkuju za pochopení. A proč? Protože je gay. Okay. Vojta, nerad by som vravil ďalších 1000 gimov som dal na hodnotu. Kde je kámen? Ježiš. Bot, já mám Dirt. Tobě se trošku laguje hodně mig. Tobě se hodně laguje mig, hele. Ale ne, to bude ladí k téhle mapě, takže mám Dirt. Tak to je tuf. Že jo? Ne, ne. Nejak. Jo, No way. všichni na něj. Kdo ho zabije, dostane 5 gemů. 5 gemů? Ja som Nice. rozdal ti už dneska 2000, tak tížko. Tížko. A ty drž píču. Ne, Koho mám zabít, abych dostal 5 gemů? Kamena, Ja ti dám 15. klame. Vážne? Tak sa pozri. Tak ukáž, jak mi Dobre, dáváš. nedám mu to, sorry. Problémek. Kámen. Chceš gemy? Jo. Já jsem nováček. Tak dostaneš odo mňa 500, to je dosť. Fakt? Aj. Ľudia rozdávajú, že 10. Ej, ja ti dám jak 500. jsem ti tam... Děkuji. Jak jsem tě tam zabil. Lomeno, To bylo úplně to. ej,
ako sa voláš? Chábr. Yes. Hoši, kdo mi dá gemy, tak bude pod mojí osobní ochranou. Ja som ti dal 1000 ty laborka. Děkuju. Nice, konečně TNT. Máš tam 500. Děkuju. 100 gemů na jednu hru, hoši, jo, takže. 100 gemů na jednu hru? Tak to je jinak veľa, Tak ne? jasně, že jo, já jsem nejlepší PvPčka na serveru. Já jsem Jasne, by lepší. som ťa porazil, podľa mňa. Jo. Jo, chudák. Kde je ten chábr? Tady jsem, já jsem tady, kde jsi ty? Ja som tu a už tam máš tých 500 gemov. Jo, děkujem. Edram za sebou. Tak nič. Nestřílejte po mně. Ma tá hra už nudí. Ja som... Kto chce gemy? Kto chce gemy? Patriku. Co? Čo Patriku? Kto chce 100 gemov zadarmo? Já. Ty už si dostal. 500. Já nemůžu mít ten skin, když nemám neplacený Minecraft. Ne. Jaj. Alebo stiahni si Lunar, prihlás sa tam cez nejaké iné konto. Já mám T-Launcher. Takže nik nechce 100 gemov, nevadí. Já bych pěkně to. Hacker! Hacker.